Dobrý den, naposledy se potkáváme nad velikonočním příběhem podle evangelisty Jana. Naším průvodcem je po 16. Jan Roskovec, odborný asistent na katedře Nového zákona Evangelické teologické fakulty Univerzity Karlovy. Jan Roskovec je taky autorem moderního a jistě nejtlustšího komentáře k Evangeliu podle Jana, který vyšel loni v biblické společnosti. Honzo, moc děkuju. A budeme dnes číst z 21. kapitoly 20. až 25. verš. Petr se otočil a vidí toho učedníka, kterého Ježíš miloval, jak už následuje. To on mu padl při večeři na hruď a řekl: Pane, kdo je tvůj zrádce? Jeho tedy, když Petr uviděl, povídá Ježíšovi: Pane, ale co ten? Ježíš mu povídá: Jestliže chci, aby zůstal, dokud nepřijdu, co je ti do toho? Ty mě následuj. To slovo se pak rozneslo mezi bratry tak, že ten učedník nezemře. Ale Ježíš mu neřekl, že nezemře. Nýbrž jestliže chci, aby zůstal, co je ti do toho? To je ten učedník, který o těch věcech svědčí a který to zapsal. A my víme, že jeho svědectví je pravdivé. Je ještě mnoho dalšího, co Ježíš vykonal. To, kdyby se mělo sepsat dohromady, myslím, že svět by neobsáhl knihy, které by se musely napsat. Tak, pro mě tedy přiznávám, to není úplně nejjasnější oddíl, ale věřím, že mi ho objasníš. Ten milovaný učedník následuje a Petrovi se to nelíbí? Nevíme, jestli se to Petrovi nelíbí. Ptá se co s ním. Vlastně tadyhle v tomhle místě dospívá svého úplného závěru ten jakýsi mini příběh, který probíhá Janovým evangeliem, přinejmenším jeho druhou částí od 13. kapitoly, právě příběh, který se odehrává mezi těmito dvěma postavami, Petrem a tím anonymním milovaným učedníkem. Vlastně až do úplného konce, až do úplného závěru ten příběh sahá, to jakési rozuzlení, nebo ten závěr má tady. A tady se jakoby v těch otázkách, v té otázce Petrově a té odpovědi Ježíšově, ty dva příběhy toho milovaného učedníka a Petra, které dosud běžely vlastně paralelně. To byla jakási charakteristika těch, ten příběh se tak jako vynořuje a zanořuje v tom vyprávění od 13. kapitoly. Čas od času prostě Petra, milovaný učedník, se tam objeví a vždycky se objeví spolu. To znamená, je to jakési cesty, které jdou vedle sebe a my na nich můžeme sledovat ty dvě postavy. A tady se ty dvě cesty rozcházejí. Tady se Petr jakoby ptá, a co tenhle? To neznamená asi úplně, že by se mu něco nelíbilo, ale jakoby ptá se, co ten? A Ježíš říká, o to se ty nestarej. Tady jakoby ty dvě postavy jsou odděleny, jakoby nadále každá jde trochu svojí cestou, nebo nadále se ukazuje, že každá má v těch následujících dějinách, které pokračují tady, kde tento vyprávění evangelia končí, jinou funkci. Jakou funkci má Petr, to jsme slyšeli. Petr je povolán za pastýře Ježíšových ovcí. A teď se ještě vlastně dokončuje to vyprávění tím, že se ta pozornost obrací k tomu milovanému učedníkovi. Jak už jsem řekl, ty dvě cesty se tady rozcházejí. Zajímavé je, že ještě v tom posledním bodě zase ten milovaný učedník jakoby
má trochu napřed před tím Petrem. Petr teď slyšel v tom předchozím oddíle tu Ježíšovou výzvu následuj mě, tím jsme končili to minulé setkání. A tady v tu chvíli se Petr otočí a vidí tam toho učedníka, který už následuje, že to je vlastně nikde nečteme, že by Ježíš toho milovaného učedníka k tomu vyzval nebo povolal. Ten jako by to pochopil sám, tak jako předtím pochopil na té lodi on, že ta zvláštní postava někde na břehu je Ježíš a ostatní učedníci to nevěděli. Milovaný učedník to řekl jenom Petrovi, ten na to reagoval tím skokem do vody. Tak tady taky jakoby zase ten milovaný učedník má jakýsi náskok. Ten evangelista právě v tomhletom posledním oddíle připomíná začátek toho příběhu. Kdyby si čtenář nespomněl, tak se mu připomene, kde se poprvé objevil ten milovaný učedník. To je ten, který při té poslední večeři Ježíšovi ležel na hrudi a položil mu tu otázku, kterou se chtěl zeptat Ježíše Petr. To je tam to spojení těch postav začíná. A tady právě končí. Tady se ty cesty rozcházejí. Tady Ježíš tomu Petrovi říká, tak to není tvoje věc, ty mě následuj. To znamená, že tady oba ti učedníci jsou vlastně na tom stejně. Petr i ten milovaný učedník mají Ježíše následovat, ale ty jejich funkce se rozcházejí. Petr je tady jakýmsi modelovým vůdcem církve a otázka je, co je ten milovaný učedník. To se řeší tady v tom následujícím. Ta první Ježíšova nápověda nebo ten popis funkce toho milovaného učedníka, že jestliže chci, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, že ten milovaný učedník tu má zůstat. Co to znamená? Co to znamená? Kde má zůstat? Asi ne v Galileji. Na světě asi. To tady je patrně, ono se tady neříká ani tady, ono se tam říká jenom, aby zůstal, že, aby tu byl. To znamená, teď jde o to, co znamená to zůstat, v jakém smyslu zůstat. Ježíš říká, dokud nepřijdu, tady se zřetelně objevuje ta tradiční představa, kterou známe ze synoptických evangelií, ale už z Pavla, že vlastně to vzkříšení Kristovo, které je spojeno s Ježíšovou absencí, s Ježíšovým odchodem, s jeho na nebe vstoupením, jak to pak schematicky vyjádřil Lukáš, není jakýmsi odchodem navždy, že ten skutečný poslední konec bude mít podobu Ježíšova druhého příchodu, zase přijde, tak tahle ta představa je tady vlastně také vyjádřena, zopakována, ale pokud to je tak, tak to znamená, by to znamenalo, že tady je jakási permanentní existence toho milovaného učedníka. Pokud bychom si to měli představit, takže prostě nezemře, že tak by se tu nemluvilo o nějaké nesmrtelnosti, ale zřejmě o tom, že ten Ježíšův příchod nebude trvat dlouho. My si musíme uvědomit, že Jan tohleto slovo psal a jeho čtenáři ho četli 30 let potom, co ten Ježíšův druhý příchod ještě nenastal. A to následující, co se tady říká, to už je poznámka toho evangelisty, jakoby vyjadřuje to chybné pochopení toho Ježíšova slova, které má otevřít dveře tomu správnému pochopení, které zase typicky pro Jana, tady není vyjádřeno polobaticky, ale takovým
jako postrčením toho čtenáře, zamysli se, co to tedy asi jiného znamená. Není to tedy tak, že by se tu mluvilo o tom, že ten učedník nezemře, že to zůstat neznamená zůstat naživu. To patrně naznačuje, že ten evangelista Jan, pro kterého ten učedník, byť byl anonymní, nepochybně byla jakási konkrétní postava člověka, kterého znal. Ta anonymita neznamená, že by to byla nějaká fiktivní postava. Takže tady se zřetelně ukazuje ta zpětná perspektiva. Patrně tahle slova byla sepsána v době, kdy ten učedník už byl po smrti. Uh-huh. A pokud by ta Ježíšova slova byla míněna tak, že nezemře, dokud nepřijde Ježíš, tak by to znamenalo, že je tady nějaká chyba, buď se ten Ježíšův příchod nějak jaksi příliš oddálil, nebo se tam zadrhlo něco jiného, ale ten evangelista právě vysvětluje, ale Ježíš neřekl nezemře, řekl zůstal. To zůstat může znamenat něco jiného. Takže ten čtenář si má položit otázku, co jiného by to tak asi mohlo znamenat. A co? A tady musíme nastoupit s tou jakousi jakýmsi domýšlením té hádanky, do které, myslím, musíme tady do toho rebusu dosadit tu skutečnost právě, že ten učedník je zřetelně záměrně bezejmenný, aniž, jak jsem řekl, by to byla fiktivní postava. Jan to jeho jméno zatajil ne proto, že by ho neznal. Možná ho dobře znali ti čtenáři Janovi, je to dost pravděpodobné, takže o to nápadnější pro ty čtenáře muselo být, že oni věděli, o koho jde. Tak jak to, že se v tom příběhu nikdy nezmíní jeho jméno? Tím celkem jednoduchým vysvětlením je to, že to jméno tady nezaznívá právě proto, že ta postava může nabývat jmen různých, že je líčena a tyhle ty rysy skutečně má jako jakási modelová postava, do které mohou být jaksi, ke které mohou být připojovány jména různá. A v tomto významu potom tady vzkříšený Ježíš ujišťuje, takovýhle učedník tohoto typu tady vždycky bude. Mm-hmm. Je to jakýsi model ideálního učedníka, kdybychom se chtěli zeptat, jak si Jan evangelista představuje si tu ideální odpověď na evangelium, tak to je patrně ta postava toho milovaného učedníka. Jehož zvláštnost je právě zase v tom zvláštním intenzivním vztahu k Ježíši, vztahu lásky, že my jsme to viděli u toho Petra. To je patrně záměrné, že ty dvě postavy Jan tak dlouho líčí vedle sebe. Jsou to jakési dvě představy, dva modely učednictví. Na jedné straně ten Petr, který nakonec také se ukazuje tou hlavní jeho kvalifikací, je láska k Ježíšovi, v tom Petrově případě založená na tom odpuštění. U toho milovaného učedníka jakoby se nic takového neříká, ta láska k Ježíšovi, ten zvláštní vztah je tu přítomen od začátku. Ta láska nemusí vždycky být jenom důsledkem toho, že člověk zažil prostě nějaký jakýsi radikální obrácení spojený s tím očištěním od toho, od té viny, s tím zážitkem odpuštění, tak jak je to líčeno s tím u toho Petra, ale je tady taky možnost prostě toho základního vlastně nějak kauzálně nevysvětlitelného nebo nevysvětleného blízkého vztahu k Ježíši. A ten příběh tady říká, tahle ta
Tahle ta jakoby bezejmenná postava, ta nemá tu podobu toho dějinného hrdiny, který má to jméno a ten hrob, ke kterému se jako můžeme chodit na tu postavu, jak si vzpomínat. Má tady naopak podobu toho, který to jméno ztratí, ale ten jeho postoj, ten jeho vztah je tady jakoby replikován stále dál, pořád se tady objevuje. Jo, tahle ta postava, jako by ta církev tady měla slyšet prostě tyhle postavy takového milovaného učedníka, který zvláštním způsobem Ježíšovi rozumí trochu líp než ti druzí, má trochu náschod před těmi ostatními, vidíme na nich, co víra také může znamenat, tak ti tady vždycky budou. Já myslím, že takovouhle zkušenost máme, že se, a dost často bych řekl, že to jsou skutečně lidi, kteří nemají v církvi nějaký jméno a funkci a nepřipomínají se nějakými výročními konferencemi, jo, a přesto vlastně mnohem výrazněji a nebo ne mnohem výrazněji, ale také důležitě, bez nich prostě by církev nebyla tím, co je, mají tady prostě jakousi nezastupitelnou funkci, že ty ostatní na nich vidí, oni nějakým způsobem vedou, ačkoliv třeba nemají ten úřad toho pastýře, nejsou k tomu jaksi odděleni a tak dále. Tady to evangelium jaksi ukazuje, na konci tady zůstává obojí. Ten Petr, který má ten úřad, který mu je svěřena ta funkce, vedle toho ten milovaný učedník, který nemá ani jméno, ale má tady jakousi věčnou existenci až do toho posledního konce toho příchodu Ježíšova. Hezký, moc, ale ještě mi to dej do souvislosti s tím evangeliem. Tady tohodle věčného učení. Ano, to je, jak si to patří k těm konkrétním rysům, ten milovaný učedník je ten, k němuž se odvolává evangelista. To je jakýsi ta jeho modelová funkce, spočívá taky v tom, že je jakýmsi klíčovým ručitelem té tradice, klíčovým svědkem těch věcí. Někdy se to zjednodušeně chápe, ta věta toho 24. verše, takže tu vlastně je řeč o autorovi Janova evangelia, proto se ten milovaný učedník, no to je taková ten dvojitý závěr, Janovo evangelium je spojeno tradičně s tím jménem Jan, to je velmi brzy doloženo i na těch nejstarších rukopisech Janových tak se říká, tak to je ten milovaný učedník, to byl Jan, že jo, a jiné, tak ten nejznámější Jan, kterého známe z evangelií, je ten Jan Zebedeův. Takhle nějak vznikla ta asociace, to tradiční totožení toho autora evangelia. Když se na ten verš podíváme jakoby přesněji, tak vidíme, že to zřetelně nemohlo být slova, která o sobě napsal ten autor. Že jo? Když se říká, to je ten učedník, který o těch věcích svědčí a my víme, že jeho svědectví je pravdivé, tak je dost nepravděpodobné, že by to napsal jakoby o sobě ten autor. Kdo jsou to ti my? Tady zřetelně jakoby mluví to společenství, toto janovské společenství po smrti toho milovaného učedníka. Tady ten autor se vlastně vyjadřuje v jakémsi plurálu, to je taky zajímavé, že vlastně tady jakoby to my skutečně reprezentuje nějaký širší okruh. Takže se zdá, že o tom milovaném učedníku bychom spíš než o autorovi toho textu, toho spisu, měli uvažovat jako o jakési základní klíčové výchozí autoritě, která stojí za tou janovskou tradicí. A tady zase můžeme vycházet z toho, si myslím, že to je prostě historická vzpomínka, že to tak bylo, že ten janovský okruh měl tohoto svého garanta, který jehož paměť sahala až do těch Ježíšových dob. Mohli bychom si trošku zaspekulovat, ale ne zas tak moc, že když se tady říká, že se rozneslo to slovo, že to znamená, že ten učedník nezemře,
tak je možné, že se v tom odráží ta skutečnost, že se dožil poměrně vysokého věku, že už to vypadalo, že nezemře, že byl, což je přesně jaksi ta starocírkevní tradice doložená u Eusebia o tom druhém Janovi v Efezu, že byl starý, že takže možná... Že ho do shromáždění a on jenom brblal, milujte se, děti, milujte se. Tak je možné, že tam zatím je tahle ta historická vzpomínka. Docela by to jaksi do sebe zapadalo, no přinejmenším si to neodporuje navzájem, tahle ta svědectví. Ale to je jakoby historicky, řekněme, jeden z těch rysů toho milovaného učedníka, že jakýmsi základním garantem toho svědectví o Ježíšovi, které právě ten spis vydává. To také patří k tomu, že jakoby se předpokládá, že ten milovaný učedník měl jakýsi zvláštní vhled, jakési zvláštní pochopení do toho kdo vlastně Ježíš je a co to znamená. Dobře, já jsem ale trošku myslel, že vlastně budeš směřovat někam jinam, že když říkáš, že tady ten učedník je nějaký prototyp, který jako prochází těma dějinama církve a nějak to evangelium nebo ten spisek končí těma svědectvíma, který by se tam jako nevešly, tak připisují tihle jako nejmenovaní a stále přítomní učedníci další svědectví o tom, co vlastně s nima Ježíš udělal? No, já myslím, že to je, že je to zřetelně závěr. Tady se jakoby píše, je to na konci té knihy, fyzicky to skutečně je na konci toho janovského textu. My jsme si mohli všimnout už u toho prvního závěru na konci té 20. kapitoly, že se tu, i tam se zdůrazňovalo, že to Janovo evangelium si nenárokuje nějakou úplnost. Tam se mluvilo o tom, že to je výběrový záznam těch Ježíšových znamení. Tady se to jakoby pojímá mnohem radikálněji. Tady se říká, že by to ani nešlo, ten úplný seznam toho, co Ježíš dělal. A je zajímavé, že tady už se nemluví o těch Ježíšových znameních. To bylo v tom prvním závěru. Tam to zřetelně odkazovalo na ty Ježíšovy činy před Velikonocemi. Tady se mluví o tom, že Ježíš vykonal ještě mnoho dalšího. To je mnohem obecnější. A pokud ten závěr nechceme brát jenom jakousi nadsázku, že by svět neobsáhl knihy, které by se musely napsat, pokud to chceme vzít doslova, nebo jaksi vážně, co se tady říká, tak jediná skutečnost, kterou není možno, o které víme, že není možno ji zapsat úplně, je skutečnost, která stále trvá, činnost, která stále trvá. A to je patrně ta poenta tohoto druhého závěru, proto mu říkám otevřený závěr, že ten první závěr jakoby říká, tady se uzavírá ta kniha, pak ale ještě k tomu uzavření se vypráví ještě jeden ten příběh, který je jakoby navíc, takový jako bonus, epilog, který to uzavírá ještě jednou, aby právě naznačil, že ten závěr té knihy neznamená závěr těch dějin vzkříšeného. Ty dějiny vzkříšeného, ty se píší stále dál právě proto, že vzkříšený je vzkříšený a vykonal, a my bychom mohli doplnit koná toho ještě mnoho dalšího, takže se to do knih vůbec nedá zachytit. To je mimochodem taky jaksi jedna z poznámek, kterou nad tím je možno učinit, že jakkoliv je v křesťanství kniha důležitá a křesťanství je náboženství knihy a v protestantismu je Bible prostě jaksi důležitá a tu její důležitost právě oba ty závěry Janova evangelia nepochybně zdůrazňují, tak je zřetelné, ale že kdybychom to, že křesťanství je náboženství knihy, pochopili tak, že pořád jakoby ten život s tím vzkříšeným hledáme v té knize, a že si myslím, že tou četbou té knihy jakoby už
se odehrává, už se děje ten život, to společenství s tím vzkříšeným, tak to ne. Taky není náhodou, že církev zdůrazňuje, že Bible se především má číst při bohoslužbách, že vždycky se četla. Protože to není taková ta kniha na noční stolek, kde si člověk jakoby list... nechci s tím nějak, jako, nechci to nějak schazovat. Myslím si, že je dobrý taky tu Bibli na tom nočním stolku mít a listovat si v ní doma, číst si a ty příběhy si soukromně připomínat. Ale právě tady ten jeden z těch biblických textů nám výslovně říká, ty dějiny pokračují dál. A tam se to odehrává. Ta kniha je tady vlastně jenom k tomu, aby nám pro tuhle skutečnost otevírala oči, aby nás proto činila jaksi vnímavými, aby nás učila tomu rozumět, aby nás učila to vyhledávat, jo? Jít za tím. Tak můžeš možná ještě tuhle myšlenku jako zopakovat na závěr celého našeho povídání, jestli tomu dobře rozumím, takže to evangelium nám otevírá oči proto, abychom ve svém životě, ve svém okolí kolem sebe jako dokázali vnímat a setkávat se s Ježíšem? Přesně tak. Jaksi důležité je obojí. Nedá se říct, jaksi, co je... Jo, jedno bez druhého nemůže existovat. Jan zdůrazňuje, že ty oči nám neotevře žádná naše spekulace, žádný naše jaksi mystické prožitky. Že já mám dojem, že Jan tu, paradoxně tu, takovou tu mystickou zbožnost neměl příliš jaksi pro ní pochopení, ale že k tomu se člověk musí vracet do té historie a to nám právě umožní jenom ten spis. Tu historii nemáme zaznamenou jinak, než v nějaké paměti. Ten záznam paměti je ten text evangelia. A bez toho se neobejdeme. Bez toho prostě se nám ty oči neotevřou. Ale zase, kdybychom jakoby se chtěli pořád jenom babrat v tom textu, tak to taky nepůjde. Jo? Tam jde o to, aby nám to otevíralo oči pro tu současnost, pro tu přítomnost. Tyhle dvě věci, bych řekl, ten Jan zdůrazňuje velmi, velmi silně. A řekl bych, že to vlastně platí vůbec pro to, jak jako nakládat z Biblí v životě křesťanské víry. Lepší závěr už jsme mít nemohli. Moc děkuju vám všem, co jste nás sledovali a doufáme oba, že jste z toho měli užitek a že vás tady ten příběh pomohl provádět právě tím dobou Janu Roskovcovi moc. Taky děkuju za pozornost, za tvoje otázky a mějte se všichni dobře.